안녕, 무섭. 칼라. Dispel Shadow Priest. Miečka, preč? Garrison. No je sorry za to děcko, tak se omlouvám na tom Twitchi, ale bohužel no, já to neovlivňuju. Není to moje břemeno, bohužel, no bohu dík, to není moje břemeno. Nebo já nevím, jak to neslyší na tom Twitchi, no na Discordu to docela řve to dítě. Dobře. Jak tomu znám, to zareaguju potom na ten Twitch, já se teďka budu radši soustředit, to zase neposeru. Loka dispel. Nedispelujte, když si o to neřeknu. Dispel Garrison. Mlíčka pryč. Na žluto. Něco na mě, Loik si prosím. Nemá nic, jo, naházím to. Jo, teďka až odpinkáme 7, tak... Veruško, poběž už s tou hymnou na manu. Hymním manu. Resu. Charge hnedka. Mlíčka pryč, na střed. Mlíčka na střed. Žijeme. Kalno. Hero. Tak první dám tranquilu, jo? D-day tam tu. Posuňte se. Ty rezisty. Tanka, tanka. On to má čas ještě. Kdybyste chtěli ode mě hymnu, tak říkejte. Ne, damage vy, hymnu. Dej hymnu. Dispel Garrison. Dispel. Never behave. Sorry. Dej tu hymnu. Hymním.
No, super. Takový sračky do prdele, ty vole. Jak to? Casterům se to líbí určitě. Mágovi, Shadowpriestovi, Lokovi.